Nazdar darebáci, koukejte na to, jak se krásně vyčasilo. Včera to bylo takový depresivní, ale dneska vylezlo sluníčko, takže mám obří radost. A jak si tady tak sedím a venčím se spolu s Barčou, tak přemýšlím o tom, že bych jel někam na výlet. A jak jsem o tom přemýšlel, tak jsem se koukal na svůj zůstatek na účtu a zjistil jsem, že pojedu leda do prdele. A pak jsem přemýšlel, jak je to možný. A došlo mi, že vlastně mám nový vůbny takže místo vyletování toto léto budu sedět za bubnama, což je taky dobrý, ale stejně bych rád někam vypadnul, obzvlášť když už se teď bude dělat takhle hezky, tak by to něco chtělo. Takže musím vymyslet nějaký další zdroj příjmu, doufám, že mi s tím pomůžete. Mě totiž každý měsíc zůstávaly nějaký prachy navíc, který jsem potom mohl investovat do tohohle auta, respektive do benzínu, abych se mohl proježdět. A teď, když začíná léto a nebudu mít žádný prachy navíc, protože všechny volné peníze, které mám, tak jima splácím ty nové bubny, tak by to jednoduše znamenalo, že budu celý léto sedět doma na prdeli a to teda rozhodně nechci a rozhodně nebudu. Takže já jdu přemýšlet, co udělám, abych měl víc peněz. <laughs> Víte, co se mi povedlo? Pustil jsem barču a necide proběhnout, a jak jsem přemýšlel, tak jsem nedával pozor, ona vlítla do přehrady a samozřejmě se vymáchala v nejsmradlavější mrtvé rybě, v jaké to šlo. Protože jinak bych tam ještě byl, koukejte. Fuuu jo, teda oproti včerejšku dneska brutální škaredo. Celý den prší a je zima a fouká vítr a je tma, to je asi nejhorší. Takže jsem skoro celý den tady seděl u počítače a klikal jsem fotky. Mám hotovou další sérii, tak z toho mám radost. A to, že mám hotovou další sérii, možná trochu souvisí s tím, jak jsem říkal, že bych potřeboval vydělat nějaký peníze navíc, ale asi si o tom víc popovídáme až zítra. Dneska teď padám do postele, potřebuji si trochu odpočnout, protáhnout si záda, tak za chvilku se uvidíme, pro mě to bude zítra. A zítra je dnes, Dneska byl další odpornej den. A já jsem během tohohle dne pochopil, že jsem si na sebe upletl celkem brutální bič, protože tak, jak jsem o tom vyprávěl, tak to vypadá, že dokážu během dvou dnů vymyslet, jak vydělat peníze a že tady mám jako nachystaný nějaký chytrý řeči o tom, jak rychle vydělat prachy. Akorát, že nic takového se nestane, zas takhle dobrý jako nejsem, sice jako jsem dobrý, ale ne takhle dobrý, že bych jako dokázal si v úterý vzpomenout, že nemám prachy a ve čtvrtek bych přišel s tím, že už jsem to vymyslel, tohle je můj plán a že by ještě fungoval. <laughs> tak to se fakt nestane. A jak vidíte, teď už je noc, já jsem o tom celý den přemýšlel, jak vám to jako podám, co vám řeknu a tak, a vlastně mě nic nenapadlo. A už jsem si říkal, že se na to vyprnu a půjdu spát. A potom jsem si říkal, ne, Honzo, to nemůžeš udělat, Pojdeš na kafe, vypiješ ho a budeš mít nějakou energii na to, abys odvyprávil to, jak to máš s penězma. Tak, tak dobrý kafe to nebylo. A možná, že, jak se říká ráno, že je moudřejší večera, tak toho se budu držet. A pojďme zase o den dál jako ráno by asi bylo moudřejší večer, ale to by se nesmělo stát, že jsem šel spát ráno. Už bylo světlo, když jsem usínal. A tím pádem jsem se probudil až po obědě a rovnou začínal hokej. Dívali jste se, Česko versus Slovinsko, vyhráli jsme 6-2, ale vypadalo to teda ještě v půlce zápasu docela bledě. Koukáte na hokej? Hm? Mě to teď docela rozveseluje. No a teď, jak vidíte, už je západ a když jsme tak hezky vyhráli, tak já jsem si ještě s bráchou zahrál na bici, což bylo taky fajn. A dneska už mě toho moc nečeká, akorát bych si chtěl dát nějakou super sprchu a zítra, zítra mě čeká pohřeb a potom, potom už jenom radostný víkend. já říkám radostný víkend, ale říkám to proto, protože bych chtěl tady potom tom týdnu smutnění už začít konečně zase přemýšlet normálně a, a, posunout se prostě zase dál. Jinak tady ten vlog tento týden jsem ho málem fakt nenatáčel, několikrát jsem si říkal, že na to prdím, ale zároveň mě to hrozně pomáhá se jako posunovat dál v čase, den za dnem, že držím tu líny toho, že každý den aspoň něco řeknu takhle na kameru, že se jako všechno posune pořád dál, tak mi to pomáháte, jste takový moji psychologové, takže dík. A jestli se nebudete zlobit, tak já bych tenhle vlog tady ukončil a uvidíme se zase za týden, už v dobré náladě. Dneska vůbec nejsem schopný vám tady něco říkat na kameru, ale to, že vám děkuju za to, že tady se mnou jste a že se koukáte na to, co mám zrovna na srdci, tak to platí. Takže za týden na viděnou a do té doby se opatrujte a mějte se moc hezky.